Tam vás u nás ve Skalách. Vítám návštěvu z Milevska, kteří nám přijeli pomoct. Vítám pana senátora Krejču, který teda taky je dokonce za masku. Vítám paní starostku z Dobevy, vítám pana starostu z Čížové. Pokud jsem na některého pana starostu zapomněla, nevšimla jsem si, tak ho také vítám. Mám rád, že kolegové přijeli nás podpořit a podívat se, jak my u nás děláme masopust. Takže datum 2.2.2013 jsou nejen Hromnice a Nelinka Matějčků má svátek, ale zároveň je to masopust ve Skalách. Je tradiční masopust, letos již po 28. a letos máme téma z pohádky do pohádky. Takže vás tady všechny ještě jednou moc vítám a trošičku vás připravím na ten program, který bude teď následovat. Takže až předám klíč od obce maskám a masky si budou moci dělat v obci, co chtějí, doufám, že nedojde k plenění a násilnostem. A poté tedy bude pokračovat průvod masek obcí se zastávkami u jednotlivých stavení. Poté od 15:30 máme připravené dětské maškarní, takže dětičky, určitě všechny vás uvítám na dětské maškarní v sále Skalského sputky. A poté budeme pokračovat od 20 hodin rejem pro dospělé. Dnešní odpoledne a od 10 hodin, kdy už probíhaly vepřové hody, nás provázela prácheňská kapela, takže tímto zdravím i prácheňskou kapelu. A večer odpoledne nás na dětském maškárním bude provázet pan Bicán, který stojí tady za náma, tak tím ho také zdravím. A večer bude následovat na reji pro dospělé Allegro Band. Ten tu zatím přítomen není, ale i tímto ho také zdravím. Chci poděkovat všem, kteří se jakýmkoliv způsobem zasadili o to, aby dnešní maškarní bylo, aby bylo zrealizováno, takže děkuji Skalákům za přípravy, samotnou realizaci, přípravu masek a děkuji samozřejmě sponzorům, protože bez sponzorů by nebyla tato akce vůbec reálná. Ale protože vidím, že teda masky už tady netrpělivě přišlapují, tak jim předávám slovo. Takže dobrý den, maškarní den. Takže vážení a milí, ale v této chvíli se mi ztratilo povolení, prosím vás. Je to možný, že mi ho někdo... Já to věděl, že se objeví až tam. Vážení milí, já jsem ho našel, pak že se v Česku už nekrade. Promiňte, pane senátore, to snad nemuselo být. Představte si to, pak že se v Česku. To jsou nám chvilky. Víte, toaletní papír nakonec možná bude i zadarmo a prosím vás pěkně, nebudem to více rozvádět. Takže, na vědomost se dává, že v pohádkovém království za 9 řekami a 9 horami ne. Vážení a milí, pod jedním kravínem mezi potokem sešel se rok s rokem. Čas skalského masopustu nadešel. Vážená paní starostko, po 28. se scházíme na návsi masopustní náladě a hlavně bez hádky. Zaskočí na návsi nejen masky z pohádky do pohádky. Pak průvodem všechny masky zatančí na malé straně a podláčí. Boba a Bobka doprovodíme na Hrubka. Pak štívím Budičovice, kde od sousedů teče dobrá slivovice. Dále průvodem s Křemílkem a Mochomůrkou projdeme horní a dolní Viktorkou. Sousedé nám přichystají dobré pití a nějaká ta laskomina určitě to točí s čertem, s knížetem i s Eliškou v Zemlejina. Maková panenka Motě Emanuelem, všem sousedům popřejem hodně zdraví s přicházejícím jarem. Když to vše s náma moc nezamává, tak si nakonec na návsi svorně zaspíváme možná Sokolíky, ta skalská obec náma a zároveň bych si i potěšil, bychom si zaspívali to město milevské známe a písně. Neboť bych chtěl poděkovat Mileským, které nás dneska houfně naštívili,
takže jim za to moc děkujem a doufám, že si zaspíváme. A zasmutníme, vážení a milí, trošku zasmutníme na Toníka Hvězdu a na Františka Vlka nad jejich blízkým odchodem. A já věřím, že oni, ty hoši dobří, by chtěli, aby jsme byli veselí tím skalským průvodem. Takže a oni to byli ti, kteří taky radost rozdávali lidem. Takže Toníku a Františku tam nahoře, vy to tam určitě taky zorganizujete. Moc na vás vzpomínáme a děkujem. Takže, vážená paní starostko, povolení nám dej, ať může začít ten pohádkový skalský maškarní rej. Uděluji tímto povolení pro vaše maškarní rejdění. Co se obce týče, dám vám na dnes klíče. Ať začne maškarní rej a ty hudbo hrej. Děkujeme. Prosím ještě zprava, zprava, pojďte ještě tady doleva víc, jak se nevlezeme. Nahoru, neodkazujte nám do hospody zase, to abychom se nevyfotili. Ještě schodek úplně. Tak já děkuji v tisku, televizi a leteckým fotografům. Myslím, že můžeme vyrazit do průvodu.
Pavlákem. Oni vůbec nechápu, že mají hned vyrazit, to je ještě možná jsem na návci a jí řízky nebo něco. Doufám, že by se k němu tam hlásila, ne? Pojďte na mě. Thank you.
Thank you.